Posloucháte báseň na každý den. 30. prosince 1865 se narodil Radjord Kipling, britský spisovatel, novinář a básník první britský nositel Nobelovy ceny za literaturu z roku 1907. Básně vyšly ve výboru písně mužů, vydal Willem Schmidt v roce 1948. Přeložil Otokar Fischer. Radiot Kiplin Dynamo zpívá. Jak mohu tušit, jaký řád mají soucno řídí, však vím, že chceš-li, tím se musím stát, kdo místo tebe naslouchá i vidí. Tvůj vychry jsem, tvá kola roztáčím, ač v poutech volnost dávám synům tvým. Jak mohu znát, jak se využil té, mnou jež hýbe síly? Však vím, že též jsem jednou z oněch sil, jež samu oblohu by rozpoltili. Já cestou blesků mohl bych uniknout. Tvá zbabilost mne pustit ze svých pout. Až stvoří se poslední obraz. Až stvoří se poslední obraz a vysknou barvy všech tub. Až nejstarší zanikne malba i nejmladší kritik hňub. My nakrátkou zdřímnem si věčnost, toť nezbytný k obrodě čas, než tvůrce všech tvořivých tvorů nás do tvorby povolá zas. Kdo dobrý byl, žít bude šťastně, smí na zlatém voze se vést a poplátně mílovém jezdit štětcem z vlasatých hvězd. Nebeští svědci a svaté budou mu za model, staroků bude je kreslit a nezemdlí od svých děl. A pán jen bude nám soudcem, jenž chválu i hanu smí dát. A pracovat nebude nikdo pro slávu nebo plat, jen pro rozkoš tvorby. A každý hvězdu bude mít svou a vytvoří svět, jak jej vidí. To pro tvůrce světů, jak jsou. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz Děkuji, že posloucháte a čtete.